Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a vítejte u nového videa. Dneska se opět podíváme na hru Far Cry 3, protože jste si to vyžádali a chtěli jste minimálně ještě jeden part a samozřejmě, co já bych pro vás neudělal, proto je tady další part na hru Far Cry 3. V minulém díle jsme byli společně s naším bratrem Gruntem uneseni Vasem a jeho piráty. Byli jsme schopni utéct, ale bohužel při útěku náš bratr Grunt umřel, no spíš byl zabit právě Vasem a naše hlavní postava Jason byla schopná utéct. Poté jsme se probudili u Denise, což je člen dalšího kmene, který bojuje právě proti Vasovi a jeho pirátům. A skončili jsme tady u domu jednoho lékaře, který má u sebe v péči Daisy, naši kamarádku, která ale může umřít a proto jsme byli vysláni, aby jsme našli nějaké jeskyní houby a my je teď jdeme nazbírat. Máme v rukou AK-47, nebojíme se ničeho a jdeme vstříc dalšímu dobrodružství. Sice trošku padáme, jako kdyby jsme měli kocovinku, ale nemáme, proto jsme schopni tady vzít helikony, jantarový list, výborně. Tak a tady si pamatuju, že byly ještě nějací kanci, nejsou tady nějací kanci. Asi jo, tam jsou kanci, tak, jak na ně. Dobře, to jsou ty kanci z reklamy na kofolu. Tak, já nevím, jsem, tady je hodně. Tři kanci na 12 hodinkách. Jeden vypadá hladově, dva jsou neškodní, ale bacha. Našel se tady další bratr. Počkáme, až tito dva divočáci budou u sebe, tito kanci, a všechny vystřílíme. Další mrtví. Tam snaží se utéct, dva jsou mrtví a jejich bratři utíkají, ale nedaří se jim to, protože běhají dokola. Jeden mi naběhl do střely a postarali se o to, aby jsme přišli o všechny náboje. Tak aspoň vezmeme jich kůži. Tak. Ah, nic příjemného to určitě pro něj není. Tak, další kůži. Jason je neskušený, není zvyklý na takové zabíjení na krev, proto má a bude mít po celou dobu hry takové pitomé řeči. A je tady vzpoura kanců. Musíme se vyléčit. Tak pojď. Tak pojď. Jdeme na něj. Super, je po něm. Proto můžeme vzít další kůži, tak jsem trošku možná failnul, ale nevadí. Tak, stáhneme z něho taky kůži. Já bych řekl, že ty zvířecí kůže jsou hodně důležité, možná i víc než ty rostliny a tak. Tak, ještě tohle stáhneme z kůže. A je to. Super, tady máme ještě na mapě takový diamant, což nám značí, že tady je bedna. Malá svítilna. A tady, co obsahuje tato bedna? Krásná mušle. A proč tam byly na obrázku klíče? Nevím. Dobře, jdeme tedy už do té jeskyně. Doktor se zapomněl zmínit, že je pod vodou. Dobře, jsem to teď řekl. Tak, levý shift pro rychlejší plavání a tady. Do. Musíme hlouběji. Ještě hlouběji. Až úplně nakonec této jeskyně. Kde už najdeme ty houby, které doktor potřebuje k výrobě léku pro Daisy. Ten šílený doktor sice je trošku spečený a trošku wake and bake, ale jinak vypadá na docela chytrého doktora. Tak, tady teď budeme muset spadnout. Yes. Zase trošku proplavat a teď tady nahoru. Tak možná z druhé strany. Ano, z druhé strany. Šplhej, Foreste. Dobrá práce. Tak, musíme ještě hlouběji, musíme ještě dál. Tyto houby nenajdeme jenom tak. Musíme ještě více nahoru. Víc. Víc. Ano, už jsme tady. Tak jsme byli chvíličku v halucinacích, trošku v halucinogenním stavu, asi bych řekl.
Ano, nejradši, taky mám nejradši červené autíčka. Většinou bývají nejrychlejší. Jestli tou červenou nemyslel menstruaci. Tak. Musíme ještě dále. V tomto stavu. Studio called. I got the role. Volalo studio. Studio umí volat. Je stromy. Ptáčci. Houbičky. Kašli na dovolenou. Tady jsou stromy. Jak dospělí, my jsou teprve čtyři. Lízo Simpsonová, jsi krásná. A ty tvoje dovednosti se saxofonem jsou neuvěřitelné. Riley is your little brother. He looks up to you. Hey, Jake, you're gonna come to our house next month, right? Dr. Earnhardt? Hello? What are you afraid of? You're a natural, my God. Grant? Mushrooms. Dobře, chtěl jsem se trošku vžít do té jeho role, do té jeho zhulenecké halucinogenní role, ale moc mi to zase tak moc nešlo, že? Dobře, tady už jsou potřebné houbičky, jsou na konci světa asi, byli až úplně na konci. A přitom to ty houby opravdu nebyly a ty pravé houby, které potřebujeme, jsou zde. Stačí jenom jedna taková malá houbička do kalíšku. To asi vystačí na protilék. Museli jsme být dole hodně dlouho, jelikož jsme tam přišli, nebo připlavali při ještě slunečním svitu a vracíme se při měsíčním svitu. No to je bordel. Teď už se můžeme úspěšně vrátit k doktorovi, který vytvoří látku, protilátku, proti tomu jedu, nebo co to je. No prostě lék pro Daisy. Aby to mohla být ta čiperná dívka jako předtím. Po cestě můžeme zabít pár racků. A nazbírat pár listů tady. Super. Tady opět nahoru vyšplhat. To je trošku otravné. Ale zvládneme vše. Tak. A už jsme tady u jeho krásného domečku. U jeho krásného zhuleneckého doupěte. Rastamanského doupěte. Pekařského doupěte. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh yes. I finished them off. I have the mushrooms. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Dobře, mezi tím, co tady doktor bude střebávat jeho snězené hamburgery, my se půjdeme podívat na Daisy, protože je vzhůru, avšak má šílenou horečku. Ale ten lék by jí měl napravit.
Počkat, tady ještě nakoupíme náboje do AK-47, munice a do útočné pušky. Ještě, jo, jsou na maximum 60 ze 60. Výborně. Daisy, už jdu. Jason. How you feeling? You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy. At some point I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, Stop! Daisy! No! I'm so, so sorry. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others. Yeah. You sure? Go. Jason? Whoever did this? Whoever killed Grant? Deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. I'll be fine. Wait here, all right? I'm gonna find the others. Jason, did you find your friend? Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. Super! Dokončili jsme jednu misi a hned jdeme na druhou, která se jmenuje Volání Medúzy. Musíme se dostat k Medúze, což je právě loď od těch pirátů, kterou používají k získávání signálu, nebo rádiových vln, nebo něco podobného. A my tam musíme jít a asi získat nějaký signál. A Medúza se nachází right there, on the Medusa, jak říkají, já on the Medusa. A aby jsme se dostali k Meduze, použijeme Los Tluzacos. Ano, poprvé si zaletíme k Luzákem a letíme to the Medusa. Tak, ale já vůbec nevím, jak se tento kluzák řídí. Je trošku pomalý. Tak, a jak se dostanu nahoru? Trošku víc by to chtělo. No asi to nejde, prostě záleží na větru a tam takhle bychom tam docela letěli dlouho. No nevadí, aspoň se podíváme na krásu tohoto ostrova. Můžete vidět, já si budu hrát na takového průvodce. Na pravé straně můžete vidět vysílací věž, kterou jsme v minulém díle
kde, u které jsme vypojili rušičku a díky tomu se nám odhalila další část mapy a odemkli se nám, nebo umožnil se nám nákup zbraní zadarmo. Mapa se načítá. Na levé straně vidíme smog, který se dostal až do Ostravy a díky němu teď Ostrava trpí smogovou situací. Před námi vidíme menší poloostrovy, moře a opět dým. A celkově můžete vidět menší frame drop, protože Far Cry 3 je velmi náročná hra na natáčení a kvůli toho vám občas padají FPSka. Za 1000 metrů budeme u lodě Meduza. Loď Meduza je použitá piráty, vasovými piráty. Můžete tyto piráty poznat díky jejich skvělého ohozu červeného trička. Až je uvidíte, doporučujeme se moc nepřibližovat a pokud už se přiblížíte, tak jim dejte loket z okna. Už se pomalu blížíme k našemu finálovému bodu. Děkujeme, že jste cestovali linkou Kluzák Airlines a přijeme příjemný pobyt na ostrově. Oh, stop it, you, průvodkyně, ty jsi tak hodná, dobře. Už jsme skoro u Meduzy, Kluzákem to bylo docela rychlovka. Už jenom 600 metrů, ale budeme muset vyskočit o něco dřív, jelikož nesmíme být spatřeni. A vypadá to, že si chviličku zaplaveme. Víte co, zaplaveme si hned. Yes, letíme dolů. Kluzák je potopen. A my už tam doplaváme. Tak, ještě že máme naše AKčko. To teď budeme potřebovat, ale budeme muset zabíjet potichu. Zadními vrátky. Dávat občas i ten loket z okna. Aby jsme se nerušeně dostali až k vysílací věži, nebo k signálu. Ten signál, který ta Meduza používá. Tak. Pokračujeme misi volání Meduzy. No, už bys tam mohl doplavat. Trošku FPS kablem, no. Zvládám to ale na 30 FPS. Což je super. Tak. Vem si AKčko do rukou a jdeme na ně. Ano, musím najít vyhlídku, takže použijeme fotoaparát. Yes baby, ty jsi takový krasavec pirátský, že? Miss Pirát. Tak. My tam hodíme kámen, protože jsme kluci, co si přišli hrát s kamením, kurňa. Tak, a musíme nenápadně. Musíme ten kamen hodit trošku dál. Okay, Jason. Time to take out those pirates. A ještě nestihl zavolat o pomoc, proto ještě tato mise není neúspěšná. A jdeme dále, ale musíme si dávat většího bachara. Tak, tady jsou další. O, ten nemá červené tričko. No, to se mi jak nezdá. Fucking rebel. Let them keep this shit home. Běž tam. Tam je kámen. Super. Ale tam přece jeden sedí ještě. Jo, tam je ten jeden. Kurňa, to je tak napínavé. Půjdu tady. Tak a... Dobrý. Kurňa, on mě viděl. Ne, ještě ne, dobrý. Víte co, já to kašlu. Aha. Dobrý, to by šlo. Musíme získat jeho ostatky. Prohledat je, aby jsme dostali... to je právě ono, my se neuspěšáme, protože si nás strážní všimli, proto musíme být opatrní. My musíme získávat ty klíče od těch strážných, aby jsme... Já už nevím ani co, ale musíme je dostat a proto nesmíme upoutávat moc pozornost. Tak, ještě
Aha, jo. Tady je to taková... Nevím, jestli je to bug, ale třeba se mi stalo, jak jsem tuto misi poprvé dělal, že jsem se obnovil, neboli jako když jsem umřel, tak jsem se opět narodil někde tam u toho kluzáku. A když jsem chviličku letěl, tak jsem se najednou portl zase na tohle místo. No, ale aspoň je to zjednodušené, že to nemusíme dělat celé od znova, což je dobře. Tak, dostali jsme zlatý řetěz od něho. Z jeho ostatku. Tak a tady budou další, třeba tam je další. Hodíme tam kamínek a pak je ještě jeden tam. Kurňa. Tak a ještě tam toho, a ten vůbec o nás neví. Tak taky prostě poběžíme a likvidace. Tak, tady získáme další ostatky. Super. A asi ještě existuje jeden klíč. Asi ano, který bude tady, ano. Super, ten byl asi jediný. Ne, ještě tam ten. Dobrý. Teď získáme asi třetí a poslední klíč. A teď k vysílačce. Yeah. Díky. Díky té vysílačce se možná dostaneme do spojení s našimi přáteli. No, uvidíme. Uvidíte všechno sami. Vaas is recording ransom videos at PC. He's ransoming them. I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyers. Double the money. Daddy likes. Hey! Calm the chatter! Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons! We're closest. I can see it right now. Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never. Ajajaj, věděli, že jsme spustili poplach na Meduze, no a teď přijede posila, ano, velká posila a plno dalších vojáků, které samozřejmě s ním asi nebudeme moc zahrát mariáž, ty budeme muset zneškodnit. Ano, takhle je střílet, tak ještě ty, kurně, jaký mají nějakou výdrž, už to jsou nějací Vasovi piráti verze 2.0, tak, kde, tam jsou ještě... Tak, ještě, kde je někdo ještě? Všechny je vidím na radaru. Čeká, čím, já už jsem zapomněl, čím se házejí granáty. A máme molotov. Tak ten, a už nemáme, aha. Tak, a jo, nakonec jsme ho trefili tím molotovem. Jeden je pode mnou, jeden je tady. Dobrý. A ten chtěl za ní vrátka, ale to se mu nepovedlo. A já mu musím poděkovat, že tady přišel, protože teď aspoň jsem si vzal jeho náboje, protože docházeli a teď už akorát tam ten. A je to. Hey Dennis, I hit the Medusa. Now the pirate sent a message about... Jason, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to a Maniki village. We need your help. Další mise, která se jmenovala Volání Meduzy, je úspěšně hotová a musíme si jít promluvit s Denisem do vesnice Ankažagalangi a Manakasami, Manakami, ne, Lamanakasami, Akanami. No prostě, do vesnice, kde sídlí Denis a potřebujeme si s ním pokecat o dalších věcech. Takže jsme se tam jednoduše teleportovali, jsme v našem příbytku, takovém skromném, máme tady rádio, trošku chlastu. Trošku. Co to je? Trošku bičích žláz. A prostě raj na zemi. Tak, dokoupíme munici. Super, a jdeme ven tutma. Ne, špatně tutma. Jo. Jsem doma, holky. Aha, skvělé přivítání, děkuji. Co mi řekneš, Denisi? What's happened? Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now. My friends are in trouble too. What did the message say? They've been taken to somewhere called PC. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway. Oh, this is good then. You have time. Jason,
Please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vas. It'll be easier to kill. I'll do it. Ah. I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that? Okay. Good luck. V další misi Kazí svět budeme muset sabotovat jejich zbraně, Vasovy zbraně, a budeme muset ukradnout ještě nějaké výbuštiny. Kam musíme jít? Musíme... až tady? No tak tam pojedeme docela dlouho. A od teď je to blind let's play nebo gameplay, protože od téhle doby už nevím, co dělat a tak dále, protože v této fázi hry jsem ještě nebyl a tady by normálně mělo parkovat auto. Kde je nějaké auto? A za mostem tady. Tak půjdeme za most. Jedna věc, co se této hře vypichuje, jestli můžu říct vypichuje, tak je to, že tyto mise jsou strašně monotónní, stereotypní, repetitivní, že jsou pořád stále dokola. Čtyřkolka! Ahoj, můj starý dobrý kamaráde. No, v tomto let's play jsme se s ní ještě nesetkali, ale jak jsem hrál v offscreenu poprvé, tak to byl můj nejlepší kámoš. A už po nás šijou. Dobře, budeme muset ale první zrušit alarm, vypnout ho, aby nepřišlo více a více vojáků, aby se to tam nemnožilo jak na srazu těch chánovských šviháků, to nikdy není dobrý sraz. Takhle už jsme skoro tam, čtyřkolka je velmi rychlá a je určitě i univerzální do vody. Tak ne, no, nevěděl jsem, že to je tak hluboká, myslel jsem si, že to je jenom taková malá řeka. Ne tak moc hluboká, ale stejně tady už potřebujeme být potichu. Tak, běžte do dřevorubeckého tábora. Rubám jako dřevo kocůr a jdem do... dobrý, nemůžu se snažit slovensky mluvit. Navýšené místo, aha. Now for the alarm. Měl jsem první asi jít k vysílací věži, abych tady odhalil tuto část mapy a kurně, dostaňte se na navýšené místo. Tak, tady tohle dostaneme lehce. Dobrý, nikdo ještě neví, že tu jsem, to je v pořádku, to je cajk. Nikdo neví, že se tu plazí. Nikdo neví, že je vidím. Nikdo neví, že se k ním plazím. Nikdo to neví. Nikdo to vůbec netuší. Super, a teď vyřadit. Ojojojojoj, kamaráde můj. Co se tady díváš na svůj dick? Super. A pořád nikdo netuší. A teď zničit výbušniny. Nikdo tu není, yes. Tak, umístíme tady bombu, protože tady mají všechny své zbraně. A zdrhami! Run, Forest, run! Musíme pryč z dosahu výbuchu. Kabum! A další mise je hotová. Tyho! Now, tell me about your friends. The radio said Voss was recording ransom videos of PC. PC. Pirate's Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons. Got it. Remember, Jason, the strength you receive from the past will help you succeed. No, radši se teleportneme pryč, protože tady po nás šijou. Třeba tady do města zatím. Tak provizorně. A máme další dovednostní bod, který už máme docela dlouho, ale já jsem si ho zapomněl dát. A teď musíme jít se... Musíme
jít pátrat po našich kamarádech, ale předtím si dáme dovednostní bod. Tak, volávka, co tady máme? Vylepšám přesnost při palbě od bloku z pistoli, samopalba brokovnic. Jo, dám si to sklouznutí při sprintu, aby se mi pak odemklo více těchto věcí. Dobře. Vloupání do vězení, které je tady, tak tam nejdu. To až v dalším díle na hru Far Cry 3, proto myslím, že dneska to tady můžeme ukončit seknonským, proto jestli se vám tento part líbil, prosím olajkujte ho a okomentujte a já se s vámi uvidím u dalšího videa, ale do té doby se mějte krásně, opatrujte se a čau.